Takže zdar lidi, zdraví vás Dragon. Jak vidíte, od minulého dílu jsem moc nehrál za kamerou, neboli off-screen. No, tak kam se dneska vydáme? Asi si jdu přepálit nějaké, nebo usmažit nějaké dřevo. Pokud nám na konci zbyde čas, tak bychom si mohli prodloužit náš barák, nebo náš. Přece jenom dělám to kvůli vám, že jo. Takže. Dělejte co. Je v tom potřeba dřevo? Jak vidíte, tak to jsem si udělal iron pickaxe, takže si vezmu rovnou. Nebo ne, tady tohle. To je jen takové. Takže je k tomu potřeba. Omlouvám se za WTF. Kde mám tyčky? Jo, tady. Omlouvám se za zpoždění, které jsem způsobil tím, že jsem si ještě nenašel uhlí, že jo. Zatím se půjdu podívat. Ano, už to pomalu roste. A to je tak. A jo. Ještě tady tohle musí vylézt, aby jsem se mohl dostat. Počkat, to vyjde na 24, no. Není to úplně bombové. Ale pro začátek to stačí. Já radši nebudu sprintovat, protože, jak vidíte, tak nemám moc jídla. A doufám, že jako pokud jste se ještě neoblíbili můj channel, což asi předpokládám, že ne. Jo, hele, já jsem říkal, že si půjdeme vytěžit ten jíl. No, tak jsem na to zapomněl. Krumpačem to asi nejde moc rychle, že? Ne, co to bylo za buk? Jo. Nejrychleji to jde asi lopatou, ale tak stejně potřebuju. A já jsem si vzal jenom jeden krumpáč. Snad mi bude stačit, nebudu žil nějak. Pomocí jílu by jsem se vlastně pak mohl udělat i tam ty vidím, co tam vidím. No, bambus mám normálně, jenže se mi moc neberou srdíčka. Takže třeba si a udělám si u pobřeží takovou farmu, kdyby vlastně. Takže teď najít nějaký vstup do podzemí. V džungli mohly být vstupy, tak jako si myslím. Tak to jsem nevyřešil.
neboli nevykutilo, jak já říkám. Mluvám se, jestli něco slyšíte. A asi slyšíte. A omlouvám se, že to nemám na velkou obrazovku, ale mám s tím blbé zkušenosti. A to sice takové, že se mi tam ukáže černá obrazovka vždycky na tom videu, když to točím. No, tady to nevypadá moc. Jsme nějaký vstup do podzemí. Počkejte, správně natočím. 5 minut. Takže asi hned budu navazovat tím druhým videem na další, protože budu hledat jako ten vstup do nějaké jeskyně, a pokud ale tam je nějaký, tam by mohl být někde vstup do tady tohohle. Tady někde budeme pátrat a měli bychom najít takovou velkou, radši bloky, bloky. Tak bychom měli najít vstup do podzemí. Jo, a mám to. A není to jako vstup do podzemí. A uhlí, wow. Tak to je super. Teď nevím, jestli tam mám skočit. Ale tak co. Tak já si vytěžím to uhlí dřevěným krompáčem. Našel jsem podzemí číslo 2. Ne, to není podzemí. Ty. Počkej! Omlouvám se. Tak na tebe kašlu, když tam chceš zůstat, tak tam zůstaň. Ne, je to naši dole. Počkej! Omlouvám se za mým. To tím nebude moc dlouhý. Přemýšlím, jestli ho dát na YouTube. To jsem nevykutil. Au, no, já nesmím umřít. Ještě, že to je ta voda. Tak nějaké železo by jsem chtěl najít. Hezky si to počkám. Tak. Jo, železo. A nějaké divné zvuky. Vy ale asi neslyšíte, protože to mám ve sluchátkách, no. A tady to končí. No, takže já mám oběd, takže pokusím se tam nějak vymazat moji matku, která tam, pokud se mi to podařilo vymazat, tak jste ji neslyšeli a já vám teď říkám, že tam byla. Pokud se mi to nepodařilo, tak to už víte. Takže čau.